S počátkem nového roku přichází také čas na plnou přípravu velkých kulturních akcí. Jeden z největších kulturních podniků roku, Litoměřické svátky hudby, se sice připravuje již prakticky od skončení minulého ročníku v srpnu loňského roku. Teprve nyní se ovšem oficiálně sešli hlavní pořadatelé ze sdružení Muzika et Education. My se skutečně setkáváme zde poprvé od loňského druhého ročníku Litoměřických svátků hudby jako sdružení Muzika et Education. A předmětem dnešní schůzky je zhodnocení loňského ročníku, seznámení ostatních členů sdružení s tím, jak ekonomicky dopadl ten druhý ročník, a budeme tady prostě se seznamovat s tím, co se zatím udělalo pro přípravu třetího ročníku, a to je vlastně cílem té dnešní schůzky sdružení. Pořadatelé svátku hudby už mají za sebou také jednání s vedením města. Starosta Ladislav Chlupáč i místostarosta Karel Krejza jsou oslavě klasické hudby v mystickém prostředí bývalého jezuitského kostela velmi nakloněni a za město přislíbili plnou podporu. Akce by měla být tahounem nově vznikajícího kulturního kalendáře pro rok 2015. Domluvali jsme se, že Litoměřické svátky hudby by měly být zařazeny do tohoto městského kulturního kalendáře, s tím, že není vyloučeno, že Litoměřické svátky hudby by byly jakýmsi vyvrcholením celé té letní kulturní litoměřické sezóny. Probírali jsme tam ještě potom možnost partnerství města s tímto festivalem a probírali jsme tam rovněž možnost, protože se nám po dva roky nepodařilo realizovat třetí den, tak ta jednání budou pokračovat ještě koncem ledna, začátkem února a uvidíme, jestli se dohodneme s městem a jestli za pomoci města a dalších partnerů povede vytvořit podmínky pro třetí koncertní den, který by měl být hlavně pro rodiny s dětmi, a náš původní záměr byl, že by tady ten koncert byl venku v parku Václava Havla a že by byl pro ty rodiny s dětmi zdarma a hrála by se tam hudba z filmových pohádek. Změn kromě koncepce programu s největší pravděpodobností dozná také termín konání. Přesun z posledního srpnového víkendu by ale mohl svátkům hudby a hlavně jejich návštěvníkům vyjít ještě více vstříc. Trochu nám v tom dělají nepořádek vlastní umělci, především solisté. Vypadá to, že z důvodu, že někteří ti solisté dostali zajímavé angažmá ve Spojených státech, že budeme muset udělat určité korektury. Zatím to vypadá z těch průběhů jednání, že ty změny by měly být spíš ku prospěchu a měli bychom tady uvítat opravdu umělce, kteří jsou, dá se říct, světem protřelí a jsou velmi dobří. Naráží to ovšem na problém termínu. Vypadá to, že pravděpodobně budeme muset oproti tradici ty koncerty udělat ne poslední víkend v srpnu, ale první víkend v měsíci září. Je to všechno ještě v jednání, ale jednání se vyvíjí zatím příznivým směrem, tak já doufám, že i když tam nastane týdenní posun, tak to bude také ku prospěchu, protože řada lidí z Litoměřic si nám stěžovali, že v době původního termínu mají ještě dovolené, takže můžeme očekávat možná i vyšší účast. Podoba programu Litoměřických svátků hudby 2015 je zatím z velké části obestřena tajemstvím. Některá jména jsou ale známa již nyní. My jsme tady v loni měli na operní koncert Plzeňskou filharmonii s vynikajícím mladým dirigentem Braunerem. Je to jeden z nejlepších dirigentů nastupující mladé generace. A tu instrumentální část, tu komorní hudbu, tady ty solisty doprovázel komorní orchestr Musica Minore. Teď by měla být změna v tom, že Plzeňská filharmonie s dirigentem Braunerem by tady měla hrát oba dva dny. Ten první den by byl instrumentální. Budou se tam hrát mimo úvodní orchestrální skladby, tak se tam budou hrát v podstatě dva velké houslové koncerty. Máme myšlenku, že jeden ten koncert bude hrát tradičně náš v podstatě technický poradce
a dobrý umělec a velký člověk Václav Hudeček. A ten druhý koncert, že by hrál jeden z jeho bývalých žáků. My jsme tady měli houslistu jeho bývalého žáka Matějáka, teď by připadal v úvahu Jan Mráček anebo Špaček. Houslistu Špačka jsme chtěli již v loni, ale ten měl v tu dobu koncerty v Japonsku, takže se rozhodujeme mezi Janem Mráčkem a Špačkem. Oba zaručí vysokou kvalitu a myslím si, že lidé budou mít možnost porovnat, jak hraje houslový mistr Hudeček a jak hrajou jeho žáci. Jak již bylo řečeno, hlavní hvězdy festivalu si pořadatelé zatím nechávají pro sebe. Pokud se ale ohledneme za rokem 2014, kdy svátkům hudby vévodila účast světoznámé pěvkyně Evy Urbanové, potom se dá očekávat, že i letošní ročník bude programově velkolepý. Mělo by se jednat o unikátní operní duo. Oba zpívali na řadě míst v Česku, jsou to lidé, kteří zpívali jak v Národním divadle v Praze, tak v Národním divadle v Bratislavě. Zpívali v řadě slavných světových domů, včetně Metropolitní opery v New Yorku, La Scala a podobně. Takže pokud se nám podaří, jak prozradím basistu, tak sopranistku získat tak, jak si představujeme, tak to bude zase unikátní spojení, které zatím tady v Česku nikdo neviděl. Tyto dva umělci spolu ještě nikdy nevystupovali. Takže těšíme se, že se nám to povede a že divákům poskytneme vynikající zážitek a že tu laťku třetího ročníku svátku, litoměřický svátku hudby zase o něco pozvedneme.